Zajímavý. To by se dalo. Tak už si pojďte sednout. Chlapec je moc aktivní. Tak třeba... Zkusím to. Zkusím to. Teď. Počkej, jako jak nemáš? Nemám. Ty neděláš srandu. Na to myslím dobře, ty nám že ty ti říkám, že nemám peníze. Ty nemáš na jedno pití, ale hele, prosím tě, jako, já mám žízeň. Co teď, jako, co budem dělat? Tak my jdeme brusit a ty nevezmeš pití, no tak to je vážně bomba. A já si mám napít čeho, jako? Ale... Ale půjdeme domů, no, napij se. No tak hlavně, že jsi říkal, že ta tvoje firma ti vydělává. Ani na pití nemáš, prosím tě. To je katastrofa tady to. To je vyřízená. Ale lidi, jako... Jestli chcete, já vám můžu dát napít. Sedněte si tady u mě klidně a pojď se napít, no. Byl byste vhodný, No. Neber si to. Prosím tě, byste Tak jdu, já jsem z toho ještě nepil, to je čistý, to je nový. Tak se napiju, No. že? Děkuju moc, to je hodnej. Posaďte se. Jo, děkuju. Jste strašný. Cizího člověka budeš pít, jo? Ježišmarja, co je? A cizí, jak hele, já jsem Steve, jak se jmenuješ? Radovan a tvé přítelkyně předpokládám. Ano. No, Jak se jmenuješ? Ne, víš, nejsme cizí a to pití je nový. Já jsem z toho ještě nepil. Ty jsi nervózní, no. Že tvůj přítel prostě se mu nevede v podnikání. No ano, tak no, ale to nemá ani na vodu, že jo? Já teďka jako nemám žádnou přítelkyni, ty se mi líbíš, jako to je kus normálně, ještě jak špačkuješ, to je ono, víš, jako to je takovou tu prořízlou pusu. Věnuje se ti dostatečně přítel? Co kdybych se ti věnoval? Jak se to vezme? Mě to nezajímá vlastně, mě to vůbec nezajímá. Co kdybych se ti věnoval já chvilku? No počkej, jak to myslíš? Jako? Normálně, já bych... No. Hele, mám tady u sebe dohromady takových 10 000. Co kdybyste si těch 10 000 vydělali teďko? Ty nebudeš dělat vůbec nic. A já? A ty si se mnou zašukáš. No vůbec, jak to myslíš? Ale v klidu, ale vůbec se nedočiluj se, nic se neděje. Napij se, hele, počkej, ne, hele, v klidu. Řekl si, že si to vyslechneš. Dej ještě. Za 10 minut 10 000 a nebo se bude vlastně pišnit zbytek života tím, že jste za 10 minut vydělali 10 000. Jak se na to podíváš zpětně potom, no to taky jde. Já jdu tady kousek napřed a vy mě předjedete nebo ne, no. Tak já jdu teda. Já jako, pardon, ale já teda na těch zkusích moc úplně nevím, takže jdeme teda. Pojďte dál. Hele, třeba tady si uděláme pohodlí. Ježiš, tady se vejdeme. Tak, posaďte se kam chcete, k sobě zatím. Dobrý. Pojď se. Tak jo. Pojď, opři se o mě hezky takhle. Krásně, výborně. Tak jo. Teď čo, víš co? Jsem dá přítel nový. Nebo ty? Sundejte brusle. No, sundejte to, dělej. Dělej, prosím tě. Ježiši. Dívej se na nás.